zapomněli přivítání a tak vzletný to být nemuselo. Rozhodli jsme se ten program dneska koncipovat tak, že bychom to rádi rozdělili do takových 3 menších bloků. Vždy před přechodem do každého toho bloku budete mít prostor pro několik dotazů, přičemž na konci potom bude delší souvislý čas na všechny vaše otázky. A pan Moravec nám sdělil, že by si na úvod dal nějaký krátký Klidně nemusí, protože mě spíš vidět... Máme na to čas, máme na to prostě. Já vím, protože tam bylo napsáno v těch pokynech, že prvních 15 minut maximálně mohou hosté mít prezentace. Já jsem zase nechtěl tady, aby to byla forma přednášky a prezentace, to znamená, že jestli máte rovnou otázky, tak se ptejte, tak já vůbec nic říkat nebudu. Tak můžeme začít? Tak já si můžu začít. Tak jako první, mohl bys nějak popsat, vžít se, nebo zavzpomínat na to, když jste byl v našem věku a jak se nějakým způsobem rodila ta vaše cesta k novinařině v té profesi? Ještě bych jenom rád předestřel, že první blok se jmenuje Mládí a žurnalistika. Takže teď tady máte stáří a žurnalistika. Já teda začnu tím, že to právě bylo na gymnáziu a opravdu je to upřímný, ve druháku na Gimplu, kdy jsem napsal první článek do okresních novin, tak se mi zlomila moje představa o budoucí profesi. Protože původně jsem chtěl být učitel nebo lékař, přiznávám, nešla mi chemie, bojoval jsem s matematikářem, takže tím, že vyšla čeština a dějepis a za nás to tehdy byla občanská výchova, za vás je to úvod do společenských věd, nebo základy společenských věd, tak jsem si říkal, budu muset asi tu profesní dráhu změnit, protože na tu medicínu se špatnou známkou z chemie nedostanu, protože mi vždy hrozila 2 až 3. A bylo to právě v tom druháku, když jsem napsal ten první článek pro okresních novin. A protože jsem jako dítě rád vyrůstal na rozhlasových hrách a pohádkách, tak mi byl blízký rozhlas a ještě na Gimplu jsem začal spolupracovat, protože jsem byl dítě, které vyrůstalo v době federace s československým rozhlasem Hradci Králové. Takže jsem přispíval telefonáty ve druháku, ve třeťáku na Gimplu, protože revoluce 89. přišla, když jsem byl právě ve druháku na Gimplu, takže od toho třeťáku, čtvrťáku jsem spolupracoval i s Českým rozhlasem a když jsem si dával přihlášku na vysokou školu, neuvažoval jsem o jiné profesi než o žurnalistice. Takže ta cesta vlastně k žurnalistice a k této profesi vznikla na Gimplu. Takže vy jste byl takovým středoškolským zpravodajem na tom... No, ale tvářil se, že jsem starší, protože dovedete si představit, že prostě kolik mi bylo? 16, 17, že člověk volal do československého rozhlasu Hradci Králové, dělal jsem zpravodaj, protože jsem z takové malé dědiny v okrese Ústí nad Orlicí a pokrýval jsem Kociánovu houslovou soutěž a podobně, takže jsem hlas měl, že člověk mutuje stále ještě na tom Gimplu, takže jsem dělal takový hluboký hlas, že starší muž volá do československého rozhlasu Hradci Králové. Byla to skvělá škola, musím říct. Vy jste zmínil, že jste neuvažoval o jiné profesi než žurnalistice. My tu máme teďka spoustu mladých, kteří možná uvažují o tom samém. Ale nás by zajímalo, jestli si myslíte, že je potřeba v dnešní době studovat žurnalistiku, když se jí člověk chce věnovat. Protože tu máme spoustu názorů, že je to jako zbytečné, člověk se to naučí potom nějak zpětně, když má jako dar pro to psaní, tak nebo ten mluvený projev, že se to může potom dát zpětně, nebo jestli má studovat třeba druhý obor, tak jako váš názor na tuto věc. Dnes už nejsem kantorem na fakultě sociálních věd na oboru žurnalistika, ale vždy budu hájit to. A mrzelo mě, když někteří studenti a studentky, které jsem měl a které jsem učil, tak jsem s nimi četl rozhovory a oni říkali, že studovat 5 let žurnalistiku nevidí jako efektivní. Tvrdím, že když nastavíte dobře obsah vzdělávání na té fakultě, takže to je na 5 let. Vám ale doporučuji jednu věc. Pokud máte, a je jedno, jestli budete dělat novináře, jestli budete dělat lékaře, jestli půjdete studovat právo, pokud vás trochu baví matematika a umělá inteligence, snažte se, protože bohužel v České republice to školství z mého pohledu je jako vás učí, aby přesně to byli, abyste byli buď lidé, kterými jdou společenské vědy, a nebo ty technické. To znamená, já jsem ukázkou českého školství, seš blbej na matematiku, jdi studovat žurnalistiku. A tvrdím, že nástup těch technologií způsobí jednu věc, že nejlepší lidé v oboru si zachovají obě dvě ty kombinace, jestli mi rozumíte. To znamená, jestli vás úplně
neotrávila škola a tíhnete víc k matematice a k jazyku přírodních věd, tak nevzbavujte se toho humanistického rozměru a základu společenských věd, dějin, češtiny a tak. A vy, kteří jste dobří na češtinu, dějepis a trochu bojujete s matematikou, nenechte si ji otrávit, protože tvrdím, že vaše generace už si nevystačí pouze s tím jako úzkým tunelovým viděním těch specializací, protože říkám, co se bavím třeba s Davidem Netukou, špičkový český neurochirurg, a ptám se, jak on používá umělou inteligenci, jak proniká do jeho oboru. To tež se týká práva. Vás čeká ještě tak velká technologická revoluce, než dostudujete Gimpl a vysokou školu, že se snažte to kombinovat jako dvojobor, pokud byste byli dobří v těch technických vědách a zároveň studovali. Protože bohužel to jako v České republice ty vysoké školy nenabízejí. Jo, příklad ČVUT, budete-li dobří na softwarové inženýrství AI, tak nepřemýšlejí a nenabízejí ty programy, aby tam byl dopad technologií na společnost, sociologie a další věci. A zase fakulta sociálních věd, to, kde já jsem jako bojoval, když jsem začal studentům a studentkám v roce 2018, kdy jsem dostal jako první grant na žurnalistiku umělé inteligence a začal jsem vlastně jako zvát lidi z těch technických fakult a technických škol, tak mi říkali kolegyně a kolegové, že z toho dělám druhou ČVUT, jo. Ale já jsem měl upřímně, ve druháku pololetní 4 z matematiky, protože jsem se vymezoval vůči profesorovi matematikářovi, dělal jsem na schvály, ale on vyhrál, že on mi dal 4, protože jsem třeba tu pololetní slohovku, tu matematickou kompozici psal tak, že jsem to psal jako slohovku, že jsem mu psal textové, jak bych to počítal, protože to byl můj vzdor, protože jsem mu říkal, že nebudu v životě matematiku potřebovat k životu a že to ji považuji za úplně zbytečný předmět. Takže jsem celou tu pololetní kompozici napsal slovně, že toto bych viděl, pak mi vyjde tohle, pak bych to odmocnil. On byl vtipný, protože my jsme měli vtipný matematikáře. On napsal, výborně, skvělý postup, takto se to počítá, pak 0 bodů. Takže já měl 0 bodů a bajle, jo. Což mi dalo jako 4 z matematiky ve druháku na Gimplu. Takže tohle prosím vás nedělejte a snažte si kombinovat oba dva ty směry, to znamená ty společenské vědy i tu matiku s těmi technologiemi. Vy jste nám načekl trochu naši další otázku, kterou bylo, jak si myslíte, že nějakým způsobem se bude do budoucna vyvíjet ta novinářská profese? A co byste poradil, nebo k čemu si myslíte, že se mladí vlastně dnes upisují, když se rozhodnou teda studovat a živit se tou žurnalistikou, protože, jak jste tam naznačil, očekává se nějaký jako dramatický jako změna ve všech vlastně jako oblastech lidského jako působení. Tak co si myslíte, že vlastně, když se dnes člověk mladý rozhodne být jako žurnalistou, k čemu vlastně se upisuje, nebo co očekává? Tak, teď nechci vám to otrávit, protože stále považuji žurnalistiku za nejlepší profesi na světě, protože se setkáte s lidmi, které byste jinak neposlali. Pokud vás baví dozvídat se nové věci a ptát se a máte v sobě zdravou zvídavost, tak je žurnalistika nejlepší povolání na světě. To, že se, a vidíte ty útoky politiků na novináře, které se zhoršují, a tam musím říct, že jak když jsem byl ve vašem věku a vstupoval jsem do profese, tak žurnalistika patřila do první třetiny nejprestižnějších povolání. A i naše finanční ohodnocení, když jsem nastupoval do žurnalistiky, tak bylo jako poměrně dobré. Už jako student toho gymnázia jsem si fakt třeba vydělal, to byla bezvadná brigáda, viděl jsem si na jízdné, na Gimpl, na oblečení, a protože fakt ten rozhlas dobře platil. Jo. A to se dneska zhoršilo, protože my studenti a studentky, kteří v rámci svého studia chodili na brigády i do České televize a Českého rozhlasu, popisovali ty hodinové průměry, které mají. A to často, ani bych se chtěl dotknout pokladních v Lidlu, tak práce v hypermarketu je vlastně lépe ohodnocená než práce novinářek a novinářů. A to je jeden jako z mýtů, kolik lidé vlastně v žurnalistice dneska vydělávají. Protože když půjdete pracovat do marketingu, když půjdete dělat IT specialisty, vyděláte si daleko mnoho. I zubař. Já když jsem končil teďka v České televizi a ukazoval jsem výplatní pásku zubařovi, tak se smál,
protože měl téměř dvojnásobek toho, co si vydělávají lidé v žurnalistice. Na to jste se chtěli ptát, jo, taky. No, můžete. Ukazujete, jestli vám nebudou nějaké otázky. Takže to je první věc, že zvykněte si na to, že budete víc čelit útokům, než jsme my čelili, a dnes je prestiž povolání novinářů na posledních příčkách a jsme podle mě před politiky. Za náma jsou politici, ale nad náma jsou uklízečky a faráři. Jo? Český Centrum pro výzkum veřejného mínění při Sociologickém ústavu Akademie věd dělá takový pravidelný výzkum prestiže povolání v očích veřejnosti. Takže to je první věc. A druhá věc je to, co jsem naznačil, že třeba zpravodajství si myslím, že ty velké jazykové modely typu ChatGPT, Gemini, Copilotu, to, co vy začínáte používat a v čem už jedete, tak si dovolím tvrdit, že nahradí i sociální sítě jako první informační zdroj a vaše generace a vaše děti už budou mít zpravodajské avatary a podobně. Jinými slovy, profese novinářek a novinářů podle mého názoru projde zásadní proměnou, která bude souviset s generativní umělou inteligencí. A myslíte, že nějaká ta cesta je třeba tou investigativou, jako ne tím zpravodajstvím, ale nebo publickou? To je velmi dobrá otázka, že to zpravodajství si tím, jak je hodně rutinizované, tak to zpravodajství podle mého názoru bude první na odpis a je první na odpis, protože se automatizuje stejně jako výroba automobilů ve Škodovce. Myslím si, že publicistika a větší míra kreativity může oddálit vstup té umělé inteligence a toho, jak umělá inteligence obecně zatřese pracovním trhem a říkám, to netýká. Včera mi jeden kamarád, který dělá umělou inteligenci, posílal, jak v Šangaji mají už vlastně lékaře postavené na bázi umělé inteligence, kteří vyšetřují pacienty a jejich přesnost těch vyšetření se ukazuje a diagnóza, že kvalitnější už než u lékařů, protože to je natrénováno na obrovských datech a podobně. Jinými slovy, i žurnalistika zažije v následujících 10 letech výrazný úbytek pracovních míst a je otázka, které ty oblasti přežijí, protože třeba investigace je hodně postavená na analýze velkých dat a zase jsme u algoritmů umělé inteligence, takže i tou investigativou bude ta umělá inteligence prostupovat. A jestli se ještě můžu zeptat k tomu negativnímu vývoji toho odměňování novinářské práce, tak vidíte jako tu příčinu to, že vlastně v těch 90. letech tak byla televize a rádio a dneska tím, jak se ty peníze těch lidí, které jsou ti lidé ochotní dávat do těch médií, tříští mezi ty placené hero a tak dále? Nebo sociální sítě jako celek? Nejen, protože v té poslední části vaší otázky jste narazil na sociální sítě, protože ty velké technologické platformy vysály peníze z reklamního trhu směrem právě k provozovatelům sociálních sítí, k vyhledávačům, jako je Google. Jo. To znamená, že když si vezmete, tak ten traffic, když jdete přes vyhledávače, jdete přes sociální sítě, tak se načítá sociálním sítím a nenačítá se třeba seznam zprávám, novinkám, iDnesu a podobně. Jo. Jinými slovy, internetizace, sociální sítě a do budoucna to budou i ty velké jazykové modely typu ChatGPT otřásly obchodními modely těch médií. A ta soukromá média trpí výrazným nedostatkem peněz. V České republice na rozdíl od severských zemí je menší ochota platit si za kvalitní žurnalistiku a kvalitní obsahy. Co mě vlastně jako těší, že vaše generace si zvyká na to, že jsou věci za paywallem a je ochotná platit víc za obsahy, než třeba vaši rodiče a prarodiče, z toho, co mě se ukazuje z těch sociologických výzkumů. Takže tohle je mix faktorů, které vlastně jako ovlivňují to, proč ta žurnalistika a kvalitní žurnalistika nemá peníze a proč třeba i odměňování těch lidí je menší, než to jsou marketingoví odborníci anebo jiné profese. Proč ty platy v žurnalistice jsou dnes spíše průměrné,
pro začínající lidi v profesi až podprůměrné, na rozdíl od toho, co třeba bylo v 90. letech. A ještě když se vrátíme teda k těm absolventům těch vysokých škol, tak vy jste samozřejmě většinu své profesní kariéry strávil ve veřejnoprávním médiu, České televizi. Teď už jo. Ale začínal jsem v soukromí. A doporučil byste teda těm studentům jako na začátku té kariéry jít do toho veřejnoprávního média? Asi bych doporučil, ať si vyzkoušíte obě ta média, protože byť jsem jako student gymnázia pracoval jako externista na volné noze, prostě při studiu jako brigádničil v Československém rozhlase, tak když jsem ukončil Gimpl, začal studovat, tak jsem začínal v Praze na Evropě 2, tehdy s Romanem Holým, Martinem Veselovským, Vítkem Pokorným, který tehdy byl hvězda a dneska vám to jméno nic neřekne. A v tom soukromém rádiu to bylo zajímavé z toho důvodu, že je daleko víc flexibilnější. Vážíte si té svobody, protože jste tam svobodnější. Můžete si dovolit víc než médium veřejné služby, protože to médium veřejné služby, a to byl vlastně jeden z důvodů, asi na který se budete ptát, pokud se budeme bavit o mém odchodu z České televize, protože ty politické tlaky na ta média přes rady se projevují v tom, že já si teď užívám 3 týdny svobodu, že si mohu dovolit víc, než jsem si dovolil, když jsem byl v České televizi, protože se neustále člověk kontroloval a snažil se i pseudo vyvažovat v těch odpovědích. Takže bych vám doporučil, abyste si vyzkoušeli oba ty póly, ta média soukromá a ta média veřejné služby, protože zjistíte pro a proti v obou těch světech. My bychom dali prostor teďka na pár dotazů, jestli má někdo už něco napadlo. Prosím. Vlastně, když jsme narazili na to téma těch sociálních sítí, můžeme si všímat v poslední době toho trendu, kdy ty politici komunikují skrz ty své sociální sítě. A tak jsem se chtěla, jak by tady na to měla přesně reagovat jako veřejnoprávní žurnalistika nebo žurnalistika obecně, jak se v tomto prostoru mění pozice novináře a jak třeba jakou funkci má třeba debata. Děkuji protože vy tam máte několik otázek, takže zase pokusím se být co nejstručnější. Za prvé, ty sociální sítě umožňují politikům točit videa a bohužel v mých očích ta tradiční žurnalistika, ty velké mediální domy umožňují politikům, aby pouze točili videa. A tím vlastně jako amplifikují jejich videa, namísto toho, jestli nerozumíte, aby je ignorovali a vynucovali si to, že se těch politiků ptáte. Protože Andrej Babiš, ano, on kdyby teď tady stál, tak mi řekne, ale já chodím každé pondělí na tiskové konference vlády. Ale do tvrdých rozhovorů vlastně on nechodí, protože si ty věci odkomunikuje přes sociální sítě. Je to věc, kterou vlastně politikům ukázal Donald Trump. Nepotřebujete vůbec žurnalistiku a tradiční média, protože stačí, když budete mít, a Trump to dotáhl do dokonalosti, že má vlastní sociální síť, že jo? Ale že budete mít, že máte prostě si to PR, který si děláte přes socky, a ta tradiční žurnalistika to amplifikuje, zviditelňuje a podobně. To je první věc. Druhá věc je, že ti politici to dělají proto, aby se přiblížili vám jako nejmladší generaci. Protože ten dynamický technologický vývoj vlastně jako způsobil, že vy jste generace, která už výrazně informace získává z obrazových sociálních sítí. Když bych tady udělal průzkum a požádal vás o to, když se něco stane, z jakého média, z jaké značky čerpáte informace, tak si myslím, že většina z vás řekne, je to Instagram. Zvedněte ruku, kdo čerpá informace o aktuálním dění z Instagramu. Jo? To znamená, vy jste generace vizuálních sociálních sítí. Už to není Facebook, už to není Twitter a není to text. Vy získáváte hlavně ty informace
z obrazových sociálních sítí. Tomu se nescela přizpůsobují ta tradiční média typu iDnesu, Seznam Zpráv, protože ty jejich video obsahy a tahle ta produkce zpravodajská není tak častá, jako to, co chce vaše generace. A ti politici, ukázkou jsou toho Piráti, ale částečně si myslím, že proto se dostali do sněmovny i motoristé, že se nám politici stávají influencery. Já jako konzervativní člověk to považuji za nedobrý jev, protože pak vidíte, jaké to má následky, že když se nedíváme na tu politiku jako na poctivé řemeslo, kdy není podle mě úplně normální, aby kandidátka na ministryni financí běhala v kostýmu hranolky, anebo do ní někdo šťouchal a ona řekne, ještě jednou do mě žďuchneš a já ti řeknu, kdo jsem. Jo? Protože si myslím, že to tu politiku banalizuje a že bychom si měli, a jasně, ta intelektuální elita se tomu vysmívá, ale na ty voliče to nepochybně funguje. Andrej Babiš a jeho strategie, jak využívá sociální sítě, je to účinný nástroj. Doufám, že to je teď módní pouze a že se to vrátí do nějakého normálního stavu. Ale nepovažuji za normální, když ku příkladu Robert Fico oznamuje složení vlády přes svůj facebookový účet a nečelí pak otázkám novinářů, jak kompetentní ta vláda je. Protože všichni to převezmou, to video z toho facebookového účtu, a politici v čase sociálních sítí používají sociální sítě, aby mohli ignorovat žurnalistiku. Jestli jsem zodpověděl všechny ty vaše otázky v té komplexitě, jak jste jí hlavně. Ano. Mě by zajímalo, jestli tedy myslíte, že jsou politické debaty překonané i v kontextu toho, že skrze sociální sítě je kvůli algoritmu docela těžký dosáhnout voliče z jiného jakož politického spektra. Myslím, že, a teď to berte, že mám střet zájmu, protože jestli budu dál v žurnalistice pokračovat, tak část veřejnosti ode mě nějakou debatu, to znamená ten formát, který jsem dělal v České televizi, stejně apropos Focus, to znamená podobný formát, jako byl Focus, tak ho ode mě očekává, a z toho, jak jsem se radil s lidmi, kteří na těch sociálních sítích jsou, rozumějí logice sociálních sítí, tak umějí využít YouTube Shorts, sestřihy s pomocí umělé inteligence na Instagram a ty kratší formáty, těmi kratšími formáty, tak, jaká je logika Instagramu, TikToku, YouTube, tak přitáhnout je k delším věcem, jako je Focus a nebo jako je nějaká nedělní debata. Takže myslím si, že představa, že by nedělní debata jako formát, že to je něco přežitého, funguje to ve všech televizích ve světě, když se podíváte na americké televize, které nepochybně i v tom technologickém pokroku jsou dál než televize evropské. Všechny ty televize mají nedělní diskuze, které zpravidla trvají hodinu. My jsme otázky dostávali do těch 2 hodin v roce 2005, ale ten divácký zájem o tom vypovídá. Na tu 2. hodinu otázek se dívalo nějakých 300-350 tisíc lidí, což je velké číslo, první hodina necelého 500 000 lidí. Takže myslím si, že debaty nejsou mrtvé. A s vaší generací je to tak, jak využít ty krátké formáty přes sociální sítě a dostat lidi, mladou generaci k těm debatám. Takže si myslím, že v nějaké inovaci ty politické diskuze budou pokračovat. A proto tady v dalším bloku máte Jana Špačka, tak uvidíte, jestli vaše třída s Janem Špačkem diskutovat bude. No, my tu dneska máme taky krátký formát, takže jsem se posunul do druhému bloku. Já se budu kontrolovat. Druhý blok jsme si pracovně nazvali Václav Moravec, protože jsme nevěděli, jak máme nazvat. Ale rádi bychom se posunuli nějakým způsobem k vaší kariéře nebo k vašim zkušenostem. A máme tady otázku, vy jste pracoval především přes 5 let v BBC, to je v české redakci v rádiu, vlastně až do jeho uzavření. A nás by zajímalo,
jestli vidíte, nebo jaké jsou ty rozdíly ve fungování jako britského veřejnoprávního média a těch českých veřejnoprávních médií, protože s oběma máte zkušenosti. Takže z čeho by se třeba ta média mohla navzájem poučit, nebo co je to, co byste z toho jako vypíchl? Děkuji za tu otázku zásadní. Ono je zase nefér vůči České televizi a Českému rozhlasu srovnávat je s BBC, protože si vezměte, a teď přemýšlím, že tuším, že BBC měla 17 000 zaměstnanců a Česká televize má 3 500 zaměstnanců. Jo. Takže logicky, když mluvíte pro anglicky mluvící jazykové publikum, které díky angličtině se stává publikem globálním, tak ta BBC má vlastně jako úplně jiné možnosti, úplně jiné prostředky a podobně. Ale co bych kdybych měl, protože školu v české redakci BBC považuji za nejlepší novinářskou školu, kterou jsem dostal, těch 6 let od roku 2000 do roku 2006. Jak kriticky umí BBC referovat sama o sobě? To znamená, jak to kritické myšlení v redakci BBC jako ve značce je větší než v České televizi. To je jedna věc. Druhá věc je, jak v dobrém slova smyslu jsou ty pořady, jak se pěstuje uvnitř BBC konkurence a rozmanitost, že když přijdete s nějakou odvážnou látkou k jednomu editorovi, ten vás vyhodí, tak najdete dalších 5 editorů a ta látka vám jako projde. A že BBC byla odvážná a posouvala jako hranice toho, kam je možné zajít. Jo? Samozřejmě, že čelíte pak kritice. Ale vezměte si, já nevím, jestli vaše generace zná Monty Pythonův Létající cirkus a Monty Pythony, což na svoji dobu jako bylo neznáte, jo? Já znám. Hele, ale to fakt jako doporučuju. To byla britská skupina, něco jako byla Česká soda v České televizi v 90. letech. Jako fakt tipná skupina, která dokonce natočila 3 celovečerní filmy. A jeden z nich, jako doporučuji, jmenuje se Život Brianů. A je to parodie na biblický příběh Ježíše. A je to fakt jako vtipný, drsný, ale je to dobrý. A stalo se to vlastně jako kultovní, protože vám vlastně posouvají hranice, v těch metaforách vám ukazují společnost. A v tom si myslím, že by Česká měla být odvážnější, protože v mých očích bohužel za ty poslední 2,5 roku je třeba odvážnější nová OnePlay a věci, které bohužel dělá komerční televize na rozdíl od české. Ještě bych se zeptal, do toho roku 2006 ta BBC měla v Česku docela výrazné postavení na té mediální scéně. No, my jsme jako, asi bych to přeceňoval, nebo bychom to přeceňovali. Byl to zajímavý referenční bod, pracovalo tam 25-30 lidí a posouvali jsme, dovolím si tvrdit, protože jsme třeba nehráli písničky, bylo to ještě před Českým rozhlasem Plus, že jsme vlastně jako ukazovali, že mluvené slovo v rádiu může lidi zajímat, protože si vezměte, že jako nebyli v plném rozvoji sociální sítě, Český rozhlas neměl Český rozhlas Plus a podobně. Jaké byly důvody toho stažení té české redakce? To souviselo vlastně i se stažením z dalších východoevropských, středoevropských. To je skvělá otázka. Britové si mysleli, že když je Česká republika a další východoevropské země, členy Severoatlantické aliance a Evropské unie, takže nepotřebuje východní Evropa pluralitní zdroj informací, který vám vlastně jako nabízí tu svobodnou žurnalistiku. Takže to považovali za vyhozené peníze vysílat v češtině, slovenštině, oni zrušili i německé vysílání a další ta vysílání. Ještě tomu nahrála bohužel tehdy jedna věc, protože v roce 2005 výbuchy teroristické v Londýně. Takže se Británie rozhodla víc vysílat do arabského světa a chtěli mít televizní protiváhu Al Jazeera, takže posílili vysílání BBC v arabštině, ale arabský svět to vysílání nevzal, takže nikdy BBC vlastně nevytvořila zpravodajskou protiváhu Al Jazeera a těmto Al Arabie a těmto arabským televizním stanicím. Takže důvod byl, že řekli, my musíme posílit informování do arabského světa, nemáme na to peníze, škrtáme východní Evropu. A my jsme tehdy, jako jim říkali, přijdete o posílení značky BBC ve východní Evropě a východní Evropa přijde o
seriózní a dobrý zdroj informací, protože přesně ta média veřejné služby budou tady čelit tlakům a podobně. Takže já myslím, že to byl chybný krok, ale britský daňový poplatník a politici rozhodně jinak. Jsem stručnější? Trošku. Mohl byste víc, ale to nevadí. Máme vás tady kvůli tomu, abyste mluvil. Máme tady otázku, proč se otázky Václava Moravce vysílaly ve 19 hodin? Že to je vlastně protože to je běžné. Když jsem tady mluvil o těch formátech zahraničních, tak ty televizní diskuze i v BBC, když se mrknete na vysílací schémata, neptejte se mě, proč ti diváci to vlastně chtějí v neděli dopoledne nebo v poledne. Můžete se zeptat, kdo z vás se někdy živě, zvedněte ruku, kdo z vás se živě díval na otázky Václava Moravce? A teď nechte ruku nahoře ti, kdo u toho obědvali. Protože já znám jako dost lidí, kteří to obědvali a vím, že teďka se rozpůl taková debata, taky se odešel, že lidi nemají čeho obědvat. já jsem se vlastně divil, že vy jste byl trošku jako gastronomický pořad, občas jsem zdal, že vlastně fakt jako ten národ to měl spojený. Jste jako zpříjemňoval degustaci velké části jako české společnosti, přesto se jako nikdy nepopřál dobrou chuť, nebo já jsem si to dneska ráno hledal v metru, Václav Moravec přál jako dobrou chuť, nenašel jsem to. Zatím nepřemýšlel. Ne, víte, když začínaly otázky, tak to bylo v čase, vy už to nepamatujete, ale mrkněte na YouTube Vladimír Železný, který byl ředitelem a spolumajitelem televize Nova, tak měl v sobotu v poledne pořád volejte ředitele. A on dělal jednu věc, on tam měl slogan, když to vždycky začalo, to si dejte na YouTube, volejte řediteli Vladimír Železný. A on vždycky, dobré poledne a dobrou chuť, pokud právě obědváte. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Volejte ředitel. A mě bylo jako blbý, abych já jako začínal podobně, takže já jsem měl ten slogan a o jakých tématech se po dnešních otázkách začne mluvit. Takže jsem nepřál k obědu proto, že v sobotu jim přál Železný. Že vám to vyfoukli, takže mi to vyfoukl Železný. To je dobrá otázka. Můžeme se teďka přesunout k té značce otázky Václava Moravce, která je zažitá. A nás by zajímalo v té době, kdy vznikala, tak jaký byl ten proces? Můžete to popsat? Otázky původně, když se podíváte, dnes si to ještě v archivu v iVysílání je a odpovídá to částečně na vaši otázku. Otázky původně začínaly v neděli večer. V tom roce 2004 v lednu my jsme první vydání otázek bylo tuším ve 21:45. Nevím proč, nebo takhle. Tuším, proč Česká televize vyklidila televizi Nova, protože docházelo ke konkurenčnímu boji. Česká televize jako první přišla s tím formátem televizních debat v neděli poledne. Jmenovalo se to Debata, moderoval to Ota Černý a Zuzka Budílková. V roce 1994 začala vysílat televize Nova a Vladimír Železný jako generální ředitel udělal jednu věc. On protiprogramoval a šel do čelního střetu s pořady České televize. A protože ta Nova byla něco nového, tak lidi začali koukat na Novu. A Nova vymazala svými pořady Českou televizi, včetně té debaty. Takže Česká udělala to, že tu debatu posunula na 1 hodinu odpoledne, Nova šla do protiprogramování, posunula to. A Česká televize, v čase, co já tam přicházel, že před těmi 21 lety, to dala na večer. A my tehdy jsme se rozhodli s Čestmírem Fraňkem, mělo se to jmenovat Poslední slovo, to byl můj návrh, já jsem nechtěl, aby se to jmenovalo podle mého jména. A protože jsem se díval na ty zahraniční pořady, a nechci říct, že jsem přemýšlel, jak skopírovat nějaký dobrý název. A jeden z nejdéle vysílaných diskuzních pořadů, na který se také můžete mrknout na YouTube, je Meet the Press. To je vůbec nejstarší televizní diskuze na světě. Vysílají NBC, vysílají od 50. let. A setkání s tiskem, když přeložíte do češtiny, tak to je kravina. To je šílený. A pak CNN měla Late Edition, poslední vydání. Protože to byla jako Late Edition v rámci těch nedělních diskuzí. A Prima měla diskuzi, Nova měla diskuzi a Česká ji měla neděli večer. Takže já jsem říkal, pojďme, jak se to jmenuje poslední vydání. A Čestmír Franěk, tehdejší šéf-redaktor publicistiky, říká, no to je jak testament, to poslední závěť, jako co tohleto, to se nemůže takhle jmenovat. Tak když se to jmenuje, ty budeš klást otázky, jak se to jmenuje otázky Václava Moravce. Já jsem říkal, to všichni budou zaprvé říkat, jako budou nadávat, když to máte
pojmenované podle toho moderátora. Jasně, má to výhody, že to je pro diváky identifikováno s tím moderátorem, ale zároveň všichni vás se pak pouštějí do toho vašeho jména, když se blbě zeptáte a teda. To znamená, já byl proti, Čestmír si to prosadil a po půl roce vysílání jsme se dostali na to nedělní poledne a rozhodli jsme se jít do přímého střetu s tou Novou, která tehdy vysílala 7. Dneska vlastně Nova má debatu v sobotu v poledne, měli se to za 5 minut 12. A oni ji rozjeli tuším před rokem a půl, šli do čelního střetu s otázkami a s nedělní partí Primy a měli tuším 130 000 diváků, jako my jsme totálně válcovali sledovaností. Takže Nova cukla na to poledne, ale ne sobotní. Ale mým cílem bylo do České televize vlastně jako vrátit to do původního času, toho nedělního poledne a u České televize vrátit nejsledovanější nedělní diskuzi. Takže to byl ten vývoj byl poměrně složitý i s tím názvem, i s tím vysílacím časem. My tu máme potom další otázku. Jestli byly otázky Václava Moravce víc diskuzní nebo víc debatní pořad? Jste mě dostali, jaký je rozdíl mezi no my jsme si říkali, že když jste psal spoluautoroval ten slovník těch žurnalistických pojmů, takže vám to nebo to. Ale co když jste se tak hledali, tak debata je více jako retoricky zaměřená a snaží se nějakým způsobem přesvědčit diváka o svém názoru, zatímco diskuze je více otevřená, více přátelská a více se debatuje nebo diskutuje nad tím opravdovým řešením. Protože na jako stránkách České televize bylo napsáno, že to byl diskuzní pořad vlastně. Ano. Ale tam se spíš jako hádali, než by tam diskutovali ti politici. Snažili se ji vyhrát. Jsem se je snažil, jako vy mě teďka dostáváte do úzkých, jakože tady mám obhajovat svoji práci v tom. Měl jsem pocit, a teďka, když se dívám na reakce na kolegy, kteří přišli po mně, že se hádají ještě víc a že jsem to měl víc pod kontrolou. Takže já jsem si přál, byť jsem zase čelil kritice, že jsem příliš autoritativní a že zabraňuji jako jejich diskuzi, tak jsem se snažil, aby to přece jenom jako diskuzní bylo. Ano, třeba ku příkladu loňské říjnové vydání s Jindřichem Reichlem, který vstupoval všem do řeči, vůbec nectil pravidla diskuze, ještě tam byl se Zdeňkem Hřibem, který se nechal strhnout, takže se tam hádali dva, pak se začal hádat i Nacher, i Miloslav Výborný jako předseda lidovců. Takže tam já jsem neustále jenom křičel a říkal jsem, a ukončil jsem tu debatu, tuším o nějakých 8 minut dřív, protože to vlastně vůbec nemělo smysl. Ale snažil jsem se po celou tu dobu otázek, aby to byl diskuzní pořad v tom, že ti lidé spolu diskutují, jasně, že to není selanka typu nedělní debaty, kde si každý řekne, co chce a moderátor to výraznějc jako neposouvá. Takže asi spíš diskuzní. Ještě k těm otázkám. Tak vy jste za těch 20 let vyspovídal prostě ty nejdůležitější muže v české politice. A ženy. A ženy, jasně. Bylo jich míň, ale nezapomínejme. Zajímalo by mě, jestli vám vyvstává teďka moment nebo více momentů, kdy pro vás bylo třeba nejtěžší jakoby neprojevit nějaký svůj názor, nebo... Těch momentů bylo hodně. Když jsem teďka zmínil ženy, tak se mi stala jedna věc s někdejší místopředsedkyní Poslanecké sněmovny za ČSSD Jitkou, a teď mi vypadlo příjmení. Vy už ji nebudete pamatovat, ale Miroslavu Němcovou, dnešní senátorku a tehdejší místopředsedkyni Poslanecké sněmovny budete pamatovat, navazuje to na vaši předchozí otázku, které já si tam pozval jako v domění, že ty ženy ukáží těm mužům kultivovanější diskuzi. A to bylo horší než s muži. A oni se strašně hádali. A já jsem tehdy jako si přišel, že jsem strašně vtipný. Takže jsem řekl, dámy, prosím vás, ať to tady není jak na schůzi domovnic na Praze 5. A Miroslava Němcová, všim tehdy říkal, to jste přehnal. Měl byste se omluvit. Já jsem si přišel, že jsem ještě vtipnější. Tak jsem řekl, myslíte domovnicím na Praze 5? Takže to byly jako momenty, kdy asi si myslím, že úplně to do veřejnoprávní, a mi to přišlo dobrý, jako. Takových momentů tam bylo víc. Pak David Rád třeba patřil jako k hostům, kteří byli nejméně ukáznění a docela jako
kdy jsem začal projevovat názor, protože stejně obratná, a teď nemyslím ironicky, ale fakt jako zcela vážně, stejně obratná jako David Rath. To znamená, že si umí tu diskuzi podmanit, byla Alena Schillerová, nebo je Alena Schillerová, která, když ji dostanete do úzkých, tak to umí tak jako umí vybruslit. Takže Zbyněk Stanjura, někdejší ministr financí, když byl v debatě se Schillerovou, tak tam bylo největší napětí. A on byl v totální defenzivě a téměř nemluvil. A tam pak je pro toho moderátora, jestli mi rozumíte, náročné, že vlastně jako zastáváte vy ty opoziční názory, protože když se jeho zeptáte, on na to velmi stručně jenom zareaguje, pak mlčí. Alena Schillerová ho tam jako válcovala, takže tam měl pak tu potřebu vlastně vyvracet díty a to též bylo s Davidem Rathem. To byl jeden vlastně pro novináře jeden z nejtěžších diskutérů a udržení té věcné debaty, protože on třeba hosty urážel podle jejich vzdělání. Takže David Rath mi zlikvidoval asi 4 protidiskutující jen proto, že on byl lékař, téma bylo vždycky zdravotnictví a třeba Petra Bendla, který dneska stále sedí v poslanecké sněmovně, který byl středočeským hejtmanem, tak David Rath asi po 5 minutách řekl, pane hejtmane, vy tomu zdravotnictví nemůžete rozumět, protože jste vystudovaný hasič a textilák. Jo? A tam pak ten novinář ekologický, a říkám, a jak to souvisí jako s tím, jestli může ten hejtman jako organizovat zdravotnickou péči, to znamená, že jenom vystudovaný lékař může řídit zdravotnictví. Jo? Takže tam pak jsou ty momenty, kdy vám ti lidé jako píší, no, vy jste se stavěl na stranu Bendla a vy jste ODSák. Jo? Takže tohle byly ty momenty, když to jako zestručním, na které teď na první dobrou, když se mě na ně zeptáte, mi vytanou na mysli. My bychom teďka dali zase prostor pro nějaké otázky, jestli jsou. Já bych se zeptal, jestli za těch 20 let, co jste vysílal otázky Václava Moravce, jestli něčeho litujete během toho vysílání, co jste udělal třeba? A tak nepochybně je, víte čeho lituju? Že jsem, tak jako se tady snažím být stručný, tak, že jsem měl někdy, když tady byla otázka na téma debata, diskuze, že jsem u některých témat to víc nehnal. A kdybyste viděli ten původní scénář, co jsem si připravoval v průběhu toho týdne a formuloval ho v sobotu, že na takovou jako polovinu otázek nebo témat nedošlo. A že když jsem si pak zpětně jako k tomu pořadu v duchu vracel, tak jsem říkal, že já měl ještě víc být jako úsečnej, víc jako stručnější, víc to hnát dopředu a podobně. To je třeba jedna z obecných připomínek. Pak byly momenty, kdy jsem se naštěstí, myslím, víc v zákulisí, takže jsem vám tady vyprávěl tu vtipnou historku s domovnicemi, víc v zákulisí, stál neprofesionální a teď mě zase napadá vysílání s Davidem Rathem, kdy se mi stalo, že on byl dobrý provokatér. A třeba to poslední vysílání s Tomiem Okamurou, tak jsem měl na mysli tyhle ty historky třeba s Davidem Rathem, kdy on dovedl toho novináře, když přišel do studia, popichovat, a propodělal to i Václav Klaus, rozhodit vás, znejistit vás, abyste na něj byli jako mírnější a tak. Na jedno vysílání přišel David Rath a vstoupil do studia a říká, my jsme tady o 10 minut později, než jsme byli pozvaní, protože vy, když máte několik částí toho pořadu, tak přetáhla se ta první část asi o 10 minut. A Rath přišel do studia, byl totálně arrogantní. A on říká, my si budeme stěžovat. A přišel s tehdejším ministrem zdravotnictví Leošem Hegerem, což byl takový jako velmi decentní pán. A ten Rath jako do mě zajížděl úplně neuvěřitelně. A mě cvakly po minutě nervy a já jsem na něj začal řvát. A on říká, my si na vás budeme stěžovat. A říkám, tak si stěžujte si. A teď on, a my můžeme klidněji. A říkám, tak vypadněte. Hele, a teď se stalo to, že ten Rath se začal palit a vypadalo to, že já tam budu sám s tím ministrem. A teď jak řeknu divákům, milí diváci, tady měl sedět Rath, já jsem ho vyhodil, protože se choval jako hovado. A tohle byly momenty, kdy jsem si říkal, to je neprofesionální. Nechci říct, že si má ten novinář nechat jako na sobě dříví štípat, ale že mu neřeknete, tak vypadněte. Jako, to už mi přišlo jako za hranou a to teď mě lituju. No naštěstí režisér to zachránil, protože ten Rádek se začal balit. Tak říkal, co se tam pan hejtman motá, ať si sedne, za 20 vteřin jdeme do vysílání. Takže to toho Ráda zaskočilo, zase se sednul. A tohle byl třeba jako jeden z momentů, kdy jsem se choval neprofesionálně a měl jsem tohleto na mysli.
že když přišel Tomio Okamura do toho posledního vydání, které jsem moderoval, tak jsem byl připravený na 2 Tomia Okamury. Na arrogantního, že do mě bude zajíždět, že jsme ho nezvali, a nebo na milého a přišel vlastně jako, my jsme se oba dva podle mě báli, co od sebe máme čekat. Takže když se podíváte na ty poslední otázky, na to, jak všichni čekali, hele, Moravec Okamuru, to bude jako řešba, tak jsme tam byli jak na zaražený prdě, jak říkám, jako s oblibou, že vlastně on byl klidný, já byl klidný. A nějak se to pak vysnímalo, no. Takže tam jsem na to rád myslel a na třeba tuhle neprofesionální situaci, kterou jsem zažil v zákulisí. Ještě máme prostor pro jeden dotaz. A děkuji za dotaz. Já bych se možná chtěla zeptat, když už jste zmínil Tomia Okamuru a to, že jste ho do pořadu posledních několik let nezval. Považovala byste to v tuhle chvíli za taktickou chybu, že mu to umožnilo nějakým způsobem se stylizovat do oběti a naopak to u voličů nebo u veřejnosti dalo nějaký body? Děkuji za tu otázku. Je to jedna z nejtěžších, jedna z nejtěžších úvah, kterou jsme, a to nebylo jenom mé rozhodnutí, to bylo rozhodnutí celého toho týmu, ke kterému jsme došli v roce 2020. A vím, že se veřejnosti strašně těžko vysvětluje, ale trvám na něm, když se podíváte, co následovalo po mém odchodu. My jsme trvali na tom, že Tomio Okamura, tím, že ho tlačí Xaver Veselý jako člen rady a neustále to otevírá a je to proti zákonu o České televizi i proti kodexu, tak jsme trvali na principu, že radní, který tam nemá hájit zájem jednoho předsedy nebo dokonce politické strany, prolamoval redakční autonomii. Hůř se to vysvětluje voličům SPD, to přiznávám. Takže vy na lékárnických miskách vlastně jako vážíte, jestli prolomíte poslední princip, protože Xaver měsíc co měsíc to na té radě otevírá. Ale tím, že vlastně chování těch radních není monitorováno těmi ostatními médii. A všimněte si, co se stalo, když jsem odešel, že ta rada, jako posílena tím, že jsem tu televizi opustil, tak si další radní, který takto porušuje zákon, Pavel Matocha, vyžádal od České televize poměr zastánců očkování a odpůrců očkování. A začal vlastně zkoumat, jestli Hyde Park civilizace je vyvážený pořad, že tam Daniel Stach nemá protiváhu vůči těm vědeckým názorům a to podle mého názoru posouvá hranice toho, že tam média veřejné služby pak přispívají k tomu, co se v odborných knížkách označuje jako epistemická krize. Jo, jinými slovy, že nectíte fakta a jenom jedete tu pseudovyváženost. To, proč jsem se vlastně rozloučil, nechci moderovat v České televizi. Takže trvám si na tom, ale vím, že veřejnosti to bylo strašně těžké vysvětlit a myslím si, že mi zapravdu dávají děje aktuální, ke kterým v České televizi dochází. Vy jste teď i jako v mnoha rozhovorech vlastně říkal, že jste ho nechtěl zvát právě kvůli redakční autonomii a kvůli tomu, že jako on byl ten jediný politik, který vlastně jako vyvíjel ten soustavný tlak přes tu radu. Přesně. Jiná frekvenci pozvání. Ono to apropos začalo tím, že on si stanoval, jak často má být pozván. To žádný jiný politik nedělal. Když všichni říkají, ale jako vžijte se do role, že by Moravec nezval Petra Fialu, Víta Rakušana a další. A my jsme argumentovali, ale nikdo jiný přes radu jako netlačil, jak často má být v diskuzním pořadu. Jo, to má být svobodné rozhodnutí přece toho média. No a právě když my jsme tím jako právě debatovali, když jsme třeba připravili tenhle rozhovor, jestli ta redakční autonomie není o tom, že se ho pozvete nehledě na tyhle tlaky a právě v tom, že protože se hodně zmiňovalo, že ten Tomio Okamura jako ta osobnost v tom pořadu byl jako, nebo spousta lidí si myslelo, že byl relevantní právě kvůli tomu veřejnému dění. Jestli ten projev té redakční autonomie by nebyl právě to, že se ho pozvete nehledě na tyhle tlaky a že ne, protože on chce si ho pozvete, ale protože vy jako ta redakce učiníte to svobodné rozhodnutí, že ho tam pozvete. Nebo jestli to bylo o tom, že jste zkrátka nechtěli udělat ten symbol, nebo nějakou jako tu symbolickou vlastně, že on si bude myslet, že to bylo na ten tlak, nebo co bylo. No a to je právě, teď skvěle popisujete to, jak za Petra Dvořáka jako generálního ředitele, to, co se snažím v těch rozhovorech dovysvětlit. Za Petra Dvořáka jsme měli podporu vedení, protože to vedení to cítilo.
Zatímco Michal Kubal a Petr Mrzena jako manažeři zpravodajství to necítili, takže když prosadila ta většina rady v čele s Xaverem Matochou už v roce 2020, že je nedostatek zástupců SPD, tak ta redakce tomu podlehla a vzala Tomia Okamuru. Když se podíváte na Šťastné pondělí Jindřicha Šídla z dubna 2021, tak oni spočítali, že byl Okamura ve vysílání 24 41krát za jeden jediný měsíc. A my jsme nechtěli oproti ostatním pořadům jako se dostat do této situace. Říkám, v návaznosti na tu otázku vaši, strašně těžko se to vysvětluje, ale myslím si, že nějaké principy jako platit by měly, takže jsme šli tou první cestou a říkám, já jsem se snažil ukázat tím posledním vysíláním, že to není osobní, ale že to je principiální. A že existují jako principy, za které stojí za to radši odejít z toho média. Tak my bychom se přesunuli k tomu třetímu závěrečnému bloku, který jsme si nazvali současný stav a perspektivy české mediální krajiny. A máme tady na vás otázku, jestli si myslíte, že nějakým způsobem zestátnění to veřejnoprávních médií, jestli je to podle vás jako vratný proces, nebo to do velké míry jako nabourá tu autonomii a nezávislost médií, takže buď jedna nebo druhá část společnosti jim vlastně jako nebude věřit, že se dojde k nějakému jako vychýlení kyvadlovému a že vlastně pak, můžeme se bavit o nějakém jako polském scénáři nebo nějak jako, abych to přirovnal, že v podstatě jako už teď ještě je ta televize, i když pro spoustu část společnosti už jako je vlastně jako nepřijatelným médiem, ale pořád ještě má nějakou tu záštitu té jako veřejnoprávnosti nebo té nezávislosti, jestli když dojde k tomu zestátnění, jestli máme vůbec šanci někdy v budoucnu jako tenhle ten proces nějak jako rehabilitovat. Myslím, že to je nevratný proces a neříkám, že bych si ho přál, jestli mi rozumíte, ale že ta technologická proměna i u vaší generace vlastně klade otázku, má tady být nějaká veřejná služba financovaná z poplatků, když se podíváte na umělou inteligenci, velké jazykové modely, sociální sítě. Já tvrdím, že i v tom digitálním prostoru by měl být referenční bod, který nutně nepodléhá clickbaitovosti a algoritmů, tlaku inzerentů atd. Diktátů sledovanosti a podobně. V tom si myslím, že nehledě na digitalizaci a digitální média a všechno, co ještě ta digitální média přinesou, že to je v dnešní společnosti, je to ale těžké vysvětlit a sama ta média veřejné služby se svou nečinností dostala do defenzivy. A obávám se, že to je nevratný proces. A Slovensko ukazuje, že nestačí jedna normalizace. Když se podíváte, jak Robert Fico dál, teďka že včera vysílali udělování těch hudebních cen, že i když mají už televizi jako zestátněnou a znormalizovanou, tak furt posouvají hranice. Teďka vás budu citovat, vy jste to už určitě slyšel spoustukrát za poslední dny. Za současných podmínek už nemohu dál garantovat nezávislost redakční práce a kritickou reflexi událostí. Mě by zajímalo, jestli se tenhle citát vztahuje na celou redakci, a nebo jen na Václava Moravce, tudíž jestli je pořád prostor pro nezávislou žurnalistiku uvnitř redakce České televize. Já doufám, že je. Myslím si, že ho zužuje management. Takže to, jak management postupoval vůči otázkám, tak jsem to garantovat nemohl. Protože to, aby management každou radu podléhal těm tlakům, že bude dávat další a další statistiky a posouvat vyváženost a neutralitu, pseudovyváženosti. A podívejte se, jací hosté se objevují v čím dál větší míře a ti redaktoři je podle mého názoru nekonfrontují s fakty. Takže já si myslím, že ten trend, proč já jsem nebyl schopen dál garantovat to, že si vybíráme ty hosty svobodně, že nepodléháme čárkování nejen jak často tam bude Okamura, ale jak často tam budou konzervativní versus liberální, ekonomové atd. Tak si myslím, že dříve či později to prostoupí celou redakcí, protože já nevěřím v ty lidi, kteří to zpravodajství vedou. Proto jsem nepodepsala pro tu petici zaměstnanců, protože v Petru Mrzenovi a v Michalu Kubalovi nevidím ty lidi, kteří by garantovali redakční autonomii. Ale odešel jsem z otázek, protože jsem nebyl opravdu jako schopen to dál garantovat. Pod těmi tlaky, když vás probírá rada každý měsíc a ten management neřekne a dost, jo, ono to bohužel se projevuje. A to je poslední poznámka velmi stručná.
i v té dramatické tvorbě, kdy například pod tlakem stížností Aliance pro rodinu zablokovalo Dčko od vysílání repríz Kouzelné školky, kde byl nějaký dánský seriál, který inkluzivně se týkal, jako že si vyráběli děti vlaječky na gay parade a podobně. A normálně se ta repríza, a Česká televize měla právě ještě na 2 reprízy tohoto dánského seriálu, tak ho zablokovali a mně tohle přijde úplně absurdní. Protože si myslím, že má ta česká být v tomhle statečná a odvážná a nemá co rada a nějaká momentální většina jako diktovat toho, co bude vysílat. Ale stejně jste říkal, že byste možná doporučil těm mladým jako novinářům, aby si to jako veřejnou právní službou zkusili. Víte proč? Protože si myslím, že v dobrém slova smyslu k vám jako k mladým patří odvaha a nějaká, jako nechci říct radikalismus, protože teď ještě v souvislosti s těmi Pardubicemi to vypadá úplně otřesně. Ale vy mi rozumíte, jako zaprděný si můžu dovolit být já, protože mám 13 let do důchodu, ale vy byste měli být odvážní v tom, že řeknete prostě, my se nepodvolíme těm tlakům clickbaitovosti, tlakům jako komerčním. A v dobrým slova smyslu měníte a kultivujte to prostředí. Jo? Proto ve vás, to jak se mě tady ptáte, že mi tady grillujete, já ve vás věřím jako mladou generaci, protože sami my jsme dělali revoluci v 89. když jsem byl ve druháku na Gimplu. A myslím, že k vám jako ke studentstvu patří ta odvaha. Když si vezmete Palacha, když si vezmete Opletala, když si vezmete studenty v 89. Proto se slaví Den studentstva, že vy se na ten svět díváte jako neskaženýma očima našich kompromisů a podobně. Takže já bych si přál, abyste obsadili Českou televizi a začali být odvážní a nakopali zadek. To zní jako to na Rajko. No to ne, jako Rajko, to je drsnější. A Rajko tam má jiný důvody, jo. Já nechci, aby ta televize od lidí, jako podívejte se lidi, kteří nejvíc bojují za svobodu slova, nejvíc banují a cenzurují. Aby se vlastně jako dokázalo to visu toho Okamury. Jasně, že jsem se snažil tou profesionalitou ukázat. Čichtařová, která ve sněmovně nedělá nic a oni říkali, jak budou pracovat pro lidi. Už asi končíme, že? Nás by jenom zajímalo ještě, v jakém formátu se s vámi budeme moct jako v budoucnosti setkat, buď na internetu nebo na jako české mediální. Co jaký formát byste chtěli? No, my bychom si to předplatili všichni. Jo. Kdo by si předplatil, pane? Počkejte, hoďte cenu nějakou. To nemůžeme jen tak. Ale chtěli byste to zadarmo? Mně říkají lidé, kteří... Já bych vám věřil asi, že by to bylo dobrý zadarmo. No, protože mě tvrdí lidi, kteří to, že když je něco zadarmo, že si toho vlastně jako i studenti neváží, prosím. No a myslíte si, že kdybyste se postavili jakoby na vlastní, že byste nebyl pod nějakým vlastním mediálním novým, že by k vám třeba ty politici, kdyby to bylo jakoby stylem debat vůbec chodili? To je super otázka. Já doufám, že snad tím, že i ti vládní politici ke mně chodili do České televize, byť vyhlásili třeba jako, nechci říct bojkot, jo? Ale že mě považovali za korektního, že jsem tam griloval macinku a přesto do těch otázek chodil, tak já doufám, že by chodili. A opravdu tady před váma upřímně říkám, blížím se k tomu nebýt už zaměstnanec, nepodléhat žádnému majiteli mediálního domu a být sám za sebe. To, jestli se uživit, tak tam tu úzkost mám. Kdybych chtěl, a že o tom uvažuji, jít vlastní platformou, tak bych chtěl, aby byl s váma, protože mě překvapují ty pozitivní reakce vás jako nejmladší generace. A teď tady prozradím jako zákulisí jednu věc. Já jsem se potkal s DJem Rockstarem, jehož klip mě fakt jako dostal, jo? Když on jako natočil o mém odchodu tu písničku. A on byl vtipnej, protože jsme byli na kafi a on mi jako řekl, my musíme Moravce dostat do 21. století. A on zase není o tolik mladší. A přišel mi tak drzej, že říkám, kurně, to je mi 80, já jsem nějaká Líba Hermanová, jakože bude Moravce přesouvat do asi teď přijdu moderní a to, ale já si v jeho očích nejsem. Ale proč to vyprávím? Protože bych si přál, aby ty pořady, které, pokud půjdu na platformu, aby bylo něco jako Fokus, a pro vás jako pro nejmladší generace, aby vy jste se ptali, abyste dokonce do toho byli ještě víc vtažení než v české. A
řešíme, jestli, protože vy jste ochotní si předplácet, a když tady bylo řečeno, kdybych hodil cenu 150 korun, to je hodně, že jo? No, záleží jako formát a dílka, jako co byste měli. Bylo by to víc pořadů, byla by tam nedělní diskuze, byl by tam fokus, byly by tam pořady, které se věnují jako vysvětlování nějakých i mezinárodních událostí a tak. To znamená uvolňovaný asi 5-6 pořadů týdně. Jo? Které si myslím, že Česká dělá okrajově nebo nedělá. A jako přemýšlíme nad tím, jestli 49 korun pro studentky a studenty na ICI, kdy nebyla jako odpovídající cena. A protože jsem se koukal třeba na obchodní modely Respektu, že Respekt dává 20% slevu studentkám a studentům, nevím, jak je na tom Deník N. Stejně, jo? 20%, jo? Takže nějakou lidi, se kterým se o tom baví, říkají, kdyby to bylo jako zdarma přes ICI, tak ti lidé, co je zdarma, toho si úplně neváží. Takže jsme se začali bavit, jestli neudělat těch 49 korun. Ale říkám, je to jako v základu, já se musím nejdřív rozhodnout, jestli půjdu vlastní cestou nebo ne, ale teď bych vám lhal, jako kdybych vám řekl, že se o té ceně půjdu vlastní cestou nebavíme. Takže jakou cestou byste šel vy? No, těma 49 korunama. Jako myslíte, že to je jako dobrý model? No, já bych to dal za to. Jo. Kdo by si předplatil pana Marata 49 korun? Tak já se přijdu, jo? A pak normálně podej mailový kaze, závisíku zjistím, jestli se někde stane. Tam ještě chtěli říct, že kdybyste měli do čeho píchnout, tak ještě máme škodit. Ale to je výzva, ale zároveň, vy kdybyste neměli do čeho píchnout, tak bych byl rád, protože pokud by se ten projekt chytil, tak přemýšlím nad tím, jestli by ho vlastně nedělal, jestli byste myslím, že ho mohli jako mladá generace. Jo. Jinými slovy, mojí inspirací je, když jsem řekněte 360, mýho kamaráda Slováka Michal Kovačiče. A Michal Kovačič tam má studentky a studenty, středoškoláky a vysokoškoláky, kteří mu s tím projektem pomáhají. Takže jako berme to jako vzájemnou výpomoc, že koho by bavilo chodit na ty tiskovky, natáčet, že byste prostě propojili váš školní časopis. Co? Potřebuje mikrofon, jo? No, že bychom propojili časopis jako s tím projektem. Máme tady spoustu zpravodajů, které to jsou. Já jsme domluvili. Děkuju moc. Děkujeme. Já děkuju moc. Děkuji za skvělý otázky, já říkám, jako třeba byste mohli mít pořád nějaký u mě. Těším se, mějte se, díky na shledanou.